Bude dnes RPčko. Píte, hele, dneska RPčko nebude. Dneska nebude, kámo, bohužel. Rienek, co se stalo, prosím vás? Co, dobrý den. No. Proč vám skáču trajní z auta? Co jste mu udělal? Uvolnili se dveře. Tak jdem. Na kde to je, kde to je? Jakýho ježáb? Ježáb? To je ježáb, tak je to ježáb. Ježáb říkají v Kanadě, páč neumějí hře. Fakt, to nevíte, kolego? Co? V Kanadě říkají ježáb, páč neumějí hře. Fakt? Jenom mi piči, že to neumějí ani v Čechách kolikrát. Takže na Adama 1. 10-9. 10-9, ETA 10-20 minut, bike unit. Alfiku, čus. Tak jak to vypadá? Sorry. Počkej, to skákal ten kolega. Nemá tě bandaž. Mám. Kolega šel nahoru a tenhle, když jsme lezli nahoru, tak přes nás nějak hele, jako prolít a spadnul. Já se jmenuji Bohouš, takže klid. Bohy v klidu, klidu, ano. Já to nemyslím jak špatně. Že někdo vlezl do toho Facebooku, jako dovnitř. Tak. Ram 1, 10.23, 10.18. To bude někde jinde, tenhle starý. Tu ale SSD! Tak, jak by to jako by tady? Julian 3, 10, 40, 2, není jako samostatné jednotky. Stovat, my za hranice. Ty tady pracuješ? Co děláš? Pracuju. Takže... Máš tady ještě někoho? Máš tady ještě někoho nebo nemáš? Nemám tady nikoho, a teď nelži. Pracuju normálně. Nelži. Jaký důkaz, že tady pracujete? Pracuju. Důkaz. Normálně tady mám, normálně tady pracuju. Běžte nahoru, tam je šéf. Ty ještě vlastníš ten Facebook, ne? Jdeme za šéfem. Žádný prudký pohyby. Aktuálně pod kódem 4 mám tady jednu osobu, tam mám tady byla zadržena, ale tvrdí, že tady pracuje. Jdeme za šéfem tady. No, 5, 10, 4. Tak, kde je? Kde je šéf? Normálně průkaz. Jaký průkaz? No průkaz normálně. Tak se musíte dostávat, nepouštíte sem každýho, ne? No mám, a v tom asi nepracujete, no, mám klíče, ne? Mám klíče, mám klíče. A tady to asi nepracujete, ne? Tady to je vždycky otevřený, tady ty dveře dole. Ale asi tak to nepouštějí takhle jen tak každýho takhle nahoru, ne? Pouštěj. Tak se jdem zeptat dolů na recepci. Jdeme na recepci, pojďte, jdeme se zeptat. Jdeme se zeptat. Jednoduchý. Tak, normálně na rovinu, podívejte se. No. Šefe, na rovinu. Buď to tady budeme chodit jako koky a budeme se snažit to najít to, že si tady pracujete, nebo se budeme hrabat v MDTčku a budeme prostě to hrozně dlouho hledat a dozvíme se, že třeba tady nepracujete a jestli se dozvíme, že tady nepracujete, tak vám napáříme ještě to horší, než by to vůbec mělo být, takže zpravujeme. Já tady degustátor daroval 500 korun českých. Adam 1, 10.23, 10.68, B-shopu, momentálně máme vizuál na jedno Bugatti Bullite. Budeme potřebovat nutnou 10.32, nemůžeme si vzít vyjednavače, máme korvetu. A dobrý den. Haló. Je minuta půl. Dobrý den. Se neslyšíme, kolego, vemte si to. Počkejte, kolego, on si to veme někdo jiný, protože máme korvetu. Je to tak, je to tak, ale zatím, prozatím. Počkáte tak, panové, no, zatím, vám to asi bude chvilku trvat, že? Uvnitř vás je kolik? Dva, jak vidíme? Já vás neslyším, já trošku povídu. Tak. Dobře. A už nás slyšíte dobře? Ty vole, já vás neslyším. Teď? No, halo? Ano, tak. Bomba. Prvý sklo. Tak, je to tak. Každopádně, vás jste vevnitř dva? Ano. Rukojmí jeden? Ano. Okej, okay. Kolik času ještě potřebujete? Kolik času ještě potřebujete, šefa? O, nepotřebujeme času. No, každopádně ještě chvilku vydržte, protože my budeme potřebovat ještě... Kolegy. Je to tak. A v čem budíš? Minus 23, bude se budíš, když je v tom nebo bolejdu, nebo co to je, že? Obok. Strašně řveta kreveta. Myšlo by to jenom v tom bolejdu? Bolejdu a do motorka uští sirén. Takhle ještě to. Linko 46, máme tu 1080 z toho bolejdu, jedeme Standard Race Avenue, západně, jedeme pod FIB budovou. Pokračujeme dále, Vespucci Boulevard, jdeme směrem Vespucci. Zatáčí jižně směrem Diesel News. Negativní. 1090-1020 motorky. Jdeme východně Vespucci Boulevard směrem hlavní garáže negativní. Osoba zatočila severně, jdeme pod FIB budovou.
jsme Alta Street, severovýchodně, negativ, pozitiv, jdeme Alta Street, severně. On řekl 10.50. Jo, ty H2. Pokračujeme dále. Tam ale není kam jet. Pojď mě tady zazrk. Uj! Zas tam. 40, zastav se. Zablokujte vozu. 46. Pokračujeme dále. Carway. Jedeme si jenom auto Exotic. Východně. Jdeme okolo veřejných prací, pokračujeme dále směrem auto Exotic. Ještě 1050 vozidla, vozidla pokračuje. Pokračujeme dále Havoc Avenue, vozidla se napojuje na dálnici. Proti směru 1066, napojíme se na Los Santos Freeway směrem EMS, negativ Del Perro Freeway, proti směru. Jdeme po Del Perro Freeway proti směru směrem EMS. Stále pokračuje, osoba se napojila do svého směru, jedeme Capitol Boulevard vedle IMS. Osoba to stáčí západně, Innocent Boulevard. Jdeme směrem Davis Station. Nejkrásnější balónek, tam pam pam pam. Projíme okolo Davis Station a odtahovky. Innocent Boulevard, stále pokračujeme dále směrem Vanilla Unicorn. Projíždíme okolo Vanily, jedeme dále směrem hlavně na městí negativ. Napojíme se na Olympic Freeway v protisměru 1066. Jedeme západně po Olympic Freeway v protisměru, jedeme směrem letiště. Osoba se napojuje do svého směru na La Puerta Freeway a jedeme s negativní, jedeme v protisměru 1066. Jedeme směrem letiště. Pročujeme dále po La Puerta Freeway ve svém směru. Nadjíždíme letiště. MR5 na dále. Nějaký volný LSPD. Momentálně probíhá 1080, 103 chvíli. Jdeme směrem Ropné vrty po La Puerta Freeway, jeho východně. Jemu to vůbec nejede, úplně 150 nebo ne. Jdeme proti směru 1066 po La Puerta Freeway. Jdeme směrem Ropné vrty. Nadjíždíme doky. Za chvilku budeme u Ropných vrtů. Pozitivní, momentálně sjíždíme z mostu, napojeme se k Ropným vrtům. El Pulo Boulevard. Jdeme severně, píše poslal 790. Napojeme se dále na... Co to je za dálnice? Půjdeme dálnici kolem bytu, ne tak ne, zase. Jdeme okolo IMS a napojeme se na Olympic Freeway směrem Sandy. Nejbližší posta 773 zvede po Palomino Freeway proti směru 1066. Negativní napojilo se do svého směru a jedeme severovýchodně po Palomino Freeway směrem Sandy. Fronty 59, poprosím 1032, nějaké rychlostní vozidla na to 1080 Palomino Freeway. 46 na Palomino Freeway máme Corvette, stíháme vozidlo v pohodě. Prosím další jednotky na roadblocky. Zastav. Tuj. 46, osoba dělá U-turn a vyvrací se zpátky do města. Pročujeme, přijíždíme z dálnice, jdeme pod Palomino Freeway, vozidlo to otáčí a bude znovu najíždět na dálnici v protisměru, směrem město. Já si mnohem můžu pitnout, když nemáme ram bar, to bych jako rovnáděl. Do piče. Vypadá se radě tady 10% kolegy, auto pokračovalo dále po Palomino Freeway. Ale dobrá, 1080, če, hodně dobrá, 1080, hodně dobrá. Jako mě by zajímalo, já vím, že to bude mít nějaký omezení, že jo? Může to být normálně, u nás to je tak, že může to být normálně ve stavu. Fakt? Jo, dobrý. Jo. Jenom to musíte nahlásit, aby se o tom vědělo. Jedem, to je priority, to je... Adam 1, responding, 1099. To jste řekl hodně hezky. No. Ale mohli bychom klidně někdy jít na motokáre. Mohli bychom, že? To jsme mohli, ne?
dispečuj. Ty krávo! Mr. si se pozitiv. Jakoby byla tu nějaká rána, tak jsme vyběhli a tohle jsme tu našli. Ježiši marna. No tak to je doťukaný, jakové. Tam nikdo není, ne, v tom, ale. Dva tam jsou. Jsou tam. Ale nechodil bych k tomu radši. Čet, to je hotový tohle. Už jsem jeden místní fire department, tady jmen jste, víš, že? Čet, všichni F-ko pro kolegy. Tohle je jako v pytli. Všichni F-ko pro kolegy. Asi nechme na místním. Když já ho měl rád. Já ho měl fakt rád. Když já ho měl fakt. Mě by nevadil ani to, kdyby to přežil. Kolegové. Ty vole. No ne, kolegové. Kolegové. Bože, prosím. Bože, prosím. Pane bože. Bože, prosím, zachraň je. Bože. Pane doktore. Pane doktore, rychle ho vysvůjte. Zachraňte je. Zachraňte. Jaká radost. Jaká radost. Počkáme. Pane řidiči, vyměňte si motor a dejte klíčky na střechu vozidla. K těmu možná řekněte, ať vystoupí z vozu a jde za ten pangate a ať tam jako ho nic nepřejede. Pane řidiči, a vystupte si z vosu a běžte za ten obrubník, ať vás něco nepřejede. Vosu? Vosu. Tam jedna budeme nás přejíždět zleva, nebo jednou tu nedálnice. Tak nejde. Stálně budeme přijíždět na dálnici. V Redwoodu. Aktuálně jedeme po Jizuču a Rov, stížíme z dálnice, pokračujeme k majáku Prezipot. Jsme Union Rov. Jsme západně. Co se dělá kolego? 1080, teďka jedeme za kolegou, okay. Aby jsme to tady kýpli. Zase na to, co na dálnici zastav. Řič, něco vytahuje. Ty spire suspect ti dal. Pomalu k tomu vozu. Zkusil to. Dobré. Oba down.